Krásný den. Dnes budu odpovídat na otázku, která se týká osobního naplnění. Jak mít práci, která mi dává smysl a která mě naplňuje? A jak to udělat, obzvlášť, když v mém rodu, v té linii předků, panovalo úplně jiné klima a přesvědčení? Já přečtu otázku, která mi přišla od Karolinky. Zvědomila jsem si, že v mnoha oblastech jsem velmi vědomá, ale pracovní oblast je taková, že moc vyššího vědomí nemám. Vlastně jsem si dneska uvědomila, že tam funguje na základě programů v hlavě a rodových zranění. Chci se tedy zaměřit na to zvědomování tomu, čemu věřím, i tomu, že to nejsem já a že tomu věřit nemusím. Je to pro mě nejvíc bolavá oblast a nejvíc ovlivňuje můj nynější život. Chtěla bych se zeptat tebe, protože žiješ život a hlavně v pracovním světě žiješ to, co by si přála. Čemu ty věříš v pracovní oblasti? Co ti pomohlo žít své poslání? Velmi by mi pomohlo slyšet, jak to má někdo, komu to funguje v této oblasti, tak, jak bych si přála. Rady například z rodiny, ať jsem vděčná za to, co mám a jak to je a že to tak prostě chodí, že se s tím musím smířit, to mě spíš limituje. Nemyslím si, že by člověk měl jen trávit čas v práci, která ho nebaví, a vyměňovat čas za peníze. Ale je to bohužel realita většiny lidí. Já ale stále věřím tomu, že nemusí být ta moje. Vlastně jsem nikdy neslyšela, čemu věří ty lidi, které jejich práce naplňuje a zároveň mají svůj osobní život. A já děkuji za tuhle otázku, protože mě inspirovala zamyslet se nad tím, co mě pomohlo dělat práci, která je současně mou vášní, mým posláním a tak dále. Když jsem tak se dívala na tu cestu, tak ona, bych věřím, ta cesta začala už u mojí maminky, protože moje maminka v té rodové linii byla jednou z těch, kdo si dovolil a dokázal nějakým způsobem změnit směr tomu nastavení. Moje máma začala podnikat v 90. letech, poměrně brzy po revoluci. Myslím, že to bylo v roce 91. A v té době já jsem byla na střední škole. A to byla ta doba, kdy se otevíral ten svět toho sebeuvědomování, osobního rozvoje. A byla přeložena i knížka Napoleona Hilla Myšlení v bohatství. A já si pamatuju, jak ona tuhle knížku tehdy četla a já jsem ji četla taky a podtrhávala jsem si, doteď mám schovanou se všemi těmi podtrhávanými pasážemi a tak dále. No a ona sama o sobě tvrdila, že to byla právě ta kniha, která jí pomohla dodat si odvahy a začít podnikat, protože logicky za komunismu byla celý život zaměstnanec, a v podstatě i byla celý život tak trochu na štíru s financemi, byla maminka samoživitelka pamatuju si, že byly období, kdy ona chodila do dvou prací, aby nás nějakým způsobem zajistila a uživila. Já jsem teda jako dítě neměla pocit nějaké chudoby a strádání, ale z jejího vyprávění vím, že ona opravdu byla nervózní kolem peněz a jak vlastně vyjde každý ten měsíc. Taky si pamatuju, že jednou mě poslala pro něco do drogerie a v té drogerii, kromě toho, co jsem měla přinést, tak jsem viděla, že oni tam mají taky takové vatičky na čištění stříbra. A já jsem měla pocit, že máma jednou říkala, že ty vatičky nejsou k dostání, že jsou nedostatkový zboží, což tehdy v té době 80. leta spousta zboží bylo nedostatkového a já jsem si říkala, je to skvělý, tak já i ty vatičky koupím taky, protože nejsou k sehnání a oni je tady zrovna mají. A ty vatičky stály 2 koruny, což je něco jako dneska asi 20 korun. Takže jsem kromě toho, co jsem měla přinést, přinesla i ty vatičky na čištění stříbra za 2 koruny. A do dneška si pamatuju, jak mě máma vynadala, jak mě poslala je vrátit. No a vyprávím to proto, že i tohle byl takový projev toho, v jakém finančním stresu ona vlastně byla. Protože i ty 2 koruny, což by dneska bylo zhruba 20, možná 30 korun, pro ní představovalo určitý výdaj, který nebyl zanedbatelný. Takže ona určitě měla jinou výchozí pozici, než do které se v průběhu života dostala. A já jsem
měla to štěstí, že jsem ten její přístup ke světu, k životu, i k práci a posléze podnikání mohla vstřebávat. Ona sama měla takový ten přístup, když se chce, všechno jde. A i moje babička, její maminka, to byla taky taková bojovnice, jo, taková, že vždycky hledala cesty. A moje máma bych řekla ještě víc, jo, že když se pro něco rozhodla, tak vždycky hledala cestu, jak to uskutečnit, a když to nešlo jednou cestou, tak to zkoušela jinou cestou. A já vnímám, že jsem tohle od ní převzala, že když v sobě cítím, že něco má být a že to má smysl, tak vždycky hledám cestu, jak to udělat. A vnímám, že tohle je takový dar její mně, že mě to v podstatě naučila z pochodu, protože pochopitelně od svých rodičů se spoustu věcí učíme. A tím, že ona se rozhodla tehdy podnikat, tak vlastně udělala i takový velký skok, protože vyrostla mezi rodiči, kteří byli zaměstnanci, ona byla sama 10 let zaměstnaná. A pak se jí dovolila, jako řada dalších v té době, vstoupit do toho světa podnikání. A začala s výrobou dopisních papírů a posléze papírových tašek. A byla velmi úspěšná v tom svém podnikání. Byla taková průkopnice ve světě výroby zakázkových papírových tašek, protože v době, kdy s tím začínala, tak v Česku byly jenom igelitky. Opravdu. A tak to je jedna z věcí, která mi pomáhala. A když bych to měla předat jako nějaký tip nebo radu, tak je to určitě obklopme a obklopte se lidmi, kteří už žijí to, co vy chcete žít taky. Protože i když to třeba nebyla vaše maminka, jako v mém případě, která mi tato v mnoha ohledech velmi pozitivní a podporující přesvědčení předala, tak jsou to ale jiní lidé, kteří už dávno žijí to, co vy si přejete. A tak se zkrátka obklopujte těmi lidmi. A to může být i to, že si od nich čtete knihy. Tak jako mojí první knihou v této oblasti bylo Myšlení bohatství. Pak jsem četla od Coveyho 7 principů vůdčích osobností, jestli si pamatuju ten název správně. To mě taky velmi oslovilo a taky jsem si v tom podtrhávala, četla jsem tu knížku znovu a znovu. A zkrátka tímhle způsobem my hodně vstřebáváme a učíme se skrz studium, ale i skrz to, že pokud můžeme, tak si do toho svého života pozveme právě třeba kamarády, kteří tímto způsobem už žijí, protože oni to nějakým způsobem stělesňují, to, že to jde. A říká se, že se stáváme průměrem 5 lidí, se kterými se vídáme nejčastěji. A pokud třeba něco chci změnit v pracovní oblasti, finanční oblasti, ale to může být i ve vztahové oblasti a tak dále, tak se potřebuju obklopit lidmi, kteří v té dané oblasti žijí to, co mě se líbí a co mě inspiruje. Ve vztazích by to například bylo, když chci zlepšit vztah, tak se nebudu obklopovat přáteli, kteří věčně nadávají na svého partnera nebo žádného partnera nemají, říkají, že to druhé pohlaví, že to nemá cenu a tak dále. Jo? Ale budu se obklopovat přáteli, kteří mají zdravý vztah, pracují na něm, jsou vědomí, pečují o ten vztah a tak dále. Tak to je jedna taková myšlenka. A řekla bych, že zatím je opravdu takové velmi intenzivní studium. Na té mojí straně to jednak byla inspirace i skrz maminku, ale plus já jsem opravdu četla. Četla jsem ty knihy a ty myšlenky jsem si ukládala do hlavy a oni se začaly stávat mojí realitou. Pak si pamatuju, že bylo takové to období na předstřední a pak vysoké škole a na té vysoké škole už to bylo tam už mi jako víc docházelo, že se samozřejmě blíží ten čas, kdy bych měla začít chodit do práce. A já jsem nevěděla, co mám dělat. A mě nelákala žádná ta pracovní kariéra, která se mi nabízela. Jo, mně se nabízelo mnoho pracovních možností. Já jsem byla sociolog, vědec, byla jsem velmi dobře jazykově vybavená, uměla jsem perfektně německy, dobře anglicky a byla jsem jako vlastně vzdělaná pro mnoho různých profesí,
A nejvíce mi tam zobrazovala oblast buď to politiky a nějakého mezinárodní uplatnění, což dělala řada mých spolužáků. A vzhledem k tomu, že jsem studovala sociální vědy a že jsem měla dobrou jazykovou výbavu, a nebo to byl i průzkum trhu, průzkum veřejného mínění. No a já jsem si říkala jako OK, ale nějak to nebylo on. A pamatuju si, že jsem opravdu měla několik let, kdy jsem s takovou neradostí pozorovala, co teda jednou budu pracovně dělat. A nevěděla jsem. Já jsem i chodila, že si dělat různý testy, na co mám třeba ty dary a talenty a tak dále. A většinou mi vycházelo, že jsem taková všestranná, že můžu v podstatě dělat cokoliv. Takže mě to moc neposunulo dál v tom rozhodování. No a myslím si, že co bylo důležité pro mě, že jsem nad tím opravdu aktivně přemýšlela, že jsem tím ten čas strávila a že jsem si dovolila i prožívat takovou určitou nespokojenost s tou představou, že nechci chodit někam od rána do večera, já nevím, dělat průzkum trhu. Já jsem si to zažila, já jsem dělala 3měsíční stáž například v Německu, v Berlíně, kde jsem ten průzkum trhu dělala. A věděla jsem jako, že jo, je to docela fajn, ale není to to ono. A to byla pak už i doba, kdy jsem začala jezdit na semináře. A to si myslím, že byl ten klíčový moment, protože já jsem si dovolila dělat něco, co vyživuje moji duši. Že jsem dala v tom světě prostor něčemu, co mě naplňovalo, co mi dávalo smysl. A já jsem neměla záměr, že bych jednou chtěla taky učit. Ale tady věřím, že se nějakým způsobem spojilo to, že mě to bavilo. A i to, že, jak už tomu dneska věřím, že to bylo i moje poslání, abych v té oblasti byla a působila. A v mém případě to chodilo skrz pozvánky. Já jsem si jak kdyby nevymýšlela tu svoji práci, já jsem k ní byla zvaná. Jo? A neříkám, že tohle je cesta každého, ale současně si myslím, že tohle platí pro mnoho lidí. Že mnoho lidí dostává jakoby pozvánky k tomu, co má v tom světě dělat. Jo? Je to taková zpráva, pojď, tohle je ti dáno, tohle po tobě svět chce. A tak já jsem dostávala pozvánky. Jsem dostala napřed pozvánku, abych dělala tantrické masáže v době, kdy tady v Česku v podstatě tohle ještě nebyl žádný pojem. Nikdo pořádně nevěděl, co to je. Byla to úplně nová oblast. A já, když jsem tehdy s tou masáží začala věnovat se jí profesionálně, a pak jsem jezdila i do Německa, do takového předního německého masážního studia, nebo dvou dokonce, tak jsem to dělala, protože mě to bavilo. A postupně se z toho rozvinulo to, že jsem ty masáže začala učit, že se z toho vyvinul výcvik, škola celostní smyslné masáže Kortač, že z toho vzniklo vlastně jako velká věc, která se netýkala jenom mého osobního života, ale i mnoha dalších lidí. A že díky tomu později vzniklo mnoho masérek, masérů a těch terapeutů práce s tělem, nejenom v Česku, ale v mnoha dalších zemích. No ale úplně na začátku bylo to, že jsem si říkala, no tak já nevím, no tak já to zkusím. A pak jsem to zkusila a bavilo mě to, tak jsem v tom pokračovala. A vlastně ty masáže se pak po další roky stávaly, a po dlouhou dobu byly i takovým těžištěm mojí práce, mojí profesní práce, nejenom v tom, že jsem masáže dělala, ale že jsem je i učila. A dodnes je to takový velmi silný pilíř toho mého pracovního světa. No a co další přicházelo, byla pozvánka tlumočit a asistovat na kurzech a výcvicích. Takže já jsem měla dobu mnoha let, kdy jsem jezdila tlumočit mnoho seminářů, mnoho lektorů, tlumočila jsem z němčiny, tlumočila jsem z angličtiny a díky tomu jsem se samozřejmě učila. A vstřebávala jsem hodně zajímavého obsahu ohledně toho, co ti učitelé učili.
A mimo jiné jsem se také učila mluvit do skupiny. A to vidím samozřejmě až zpětně, že to byla taková příprava. Tím chci říct, že my často v životě děláme něco, co nás připravuje na nějaký následující krok, který má přijít. Ale my nevíme, že to je součást přípravy. My ten další krok nemusíme nutně znát. A u mě to bylo zase to, že jsem následovala, co mi dávalo smysl, následovala jsem to, co mě bavilo, a následovala jsem tu nabídku. No a ta nabídka pak přišla i v oblasti učení, kdy jsem dostala pozvánku, abych učila kurz. A ty první semináře, které jsem učila jako lektorka, tak já jsem je vůbec neorganizovala. Já jsem k ním byla přizvaná, tu organizaci dělala někdo jiný. Ale vlastně se tím nastartovala ta moje oblast pracovního poslání a začínalo to jako koníček. Začínalo to jako něco, co jsem dělala, protože mě to baví. A nepřemýšlela jsem nad tím, jakože by to mělo být mé stoprocentní naplnění. Tak tohle byla moje cesta. Jo, já neříkám, že tohle je jediná cesta. Já věřím, že těch cest je mnoho. A také věřím, že je naprosto v pořádku, když někdo nevnímá nutně oblast své práce jako poslání, ale má třeba jenom radost z toho, že, já nevím, pracuje v příjemném kolektivu, nebo že tam jsou nějaké další aspekty té práce, které přináší tu radost. Jo? Nemyslím si, že by každý z nás byl designovaný na to, abychom dělali něco jedinečného, něco unikátního, abychom tím žili. Ale věřím, že každý z nás můžeme najít radost ve své práci. A pokud to tak není, tak bychom měli hledat dál. Jo? A ta radost pro někoho je spojená s tím obsahem práce. Jo? A jakože dělám něco, co mě opravdu dává smysl. Pro někoho ta radost může být spojená s formou práce. Dělám aktivitu, která mě baví. Jo? A někoho třeba baví počítat a jeho práce je spojená s počítáním. Někoho baví psát a jeho práce je spojená s psaním. No a další, ta oblast radosti může být spojená třeba i s tím kolektivem. Jo? Pracuju s lidmi, kteří jsou fajn, a kde mi to přináší radost, kde mě to baví. A těch forem, těch způsobů může být opravdu celá řada. A pak bych řekla pár slov k těm limitujícím přesvědčením, když se k tomu vrátím, co bylo v textu. A buď vděčná za to, co máš. A takhle to chodí, prostě se s tím smiř. Jo? Tak možná řada dalších z vás taky znáte nějaká taková limitující přesvědčení, které se můžou týkat práce, můžou se týkat financí a můžou se týkat vztahové oblasti. Jo? Třeba tady vzpomínám na příběh ženy, která říká, no, mě máma vždycky o sexu, když jsem byla ještě holka, ona mi říkala, víš, ten sex to je hlavně pro chlapy, a musíš to nějak vydržet. Jo, a tahle žena pak zjišťovala, že v průběhu toho intimního života, že jí to nějak nevadilo, ale nic necítila. Necítila žádnou radost, necítila žádné potěšení. A až po 3 dětech, tuším, že to bylo po 3 dětech, si začala říkat, ale teď moje kámošky mají radost, jako je to baví ten sex, proč by to nebavilo mě? A začala s tím vědomě pracovat, šla na vaginální mapování, začala se věnovat taky kurzům, kde se pracovalo s vědomým milováním a tak dále. A to jí otevřelo v oblasti prožívání, v oblasti jejího těla, otevřelo se pro ní svět nádherného prožitku ve světě sexuality. A ona později ten příběh vyprávěla a bylo jí najednou jasné, což my často nevíme, že ta limitující přesvědčení máme, my si nejsme vědomí, že je máme, ale jí tam jako došlo, aha, vždyť mě máma říkala, že to musím vydržet, že tam nic zajímavého pro mě není. Jo? A my jako děti bohužel přejímáme věci od rodičů i ty, které nám dobře neslouží. Takže ten první krok je, že si to zvědomím a další krok je, že hledám
nějakou jinou formu té životní pravdy. Jo? Pokud by to bylo třeba v oblasti intimity, no víš, sex, to je pro ty chlapy, musíš to vydržet, jo? Tak jiná forma by byla třeba svět sexuality je plný potěšení, plný radosti, nauč se znát své tělo a může to být obrovská radost pro tebe i pro tvého muže, velký zdroj energie, potěšení, tvořivosti. Jo? Vlastně si tam dát nějaké přesvědčení, které je v kontrastu s tím, co jsme třeba slýchávali doma. A druhá věc je, že tato slova do sebe necháváme postupně víc a víc vstoupit. Protože na začátku to může být věta, které třeba jak kdyby ani nevěříme. Jo? Ale pak si zkouším představit, jaké by to bylo, kdybych tomuhle věřila. Jaké to je, když tohle, co tady mám třeba napsáno, když si to sepíšeme, jaké to je, když tohle najednou opravdu prožívám. A ta cesta musí vést z těch slov, uvědomění, jakoby z hlavy, do těla a do prožitku. A můžeme se k tomu dostávat různou cestou, třeba i tím, že si říkám, jak se cítí člověk, který věří tomu a tomu. Tam si dosadíme to, co chceme cítit sami. A takhle se tomu víc a víc přibližujeme. Takže čemu věří lidi, které jejich práce naplňuje a zároveň mají i svůj osobní život? No, určitě je to to, že to jde, že je to naprosto přirozené, naprosto samozřejmé, že to je zcela možné. Jo? Současně co vnímám, že spojuje lidi, kteří žijí nějakým takovým tvořivým, naplňujícím způsobem, tak já tam vidím jako takový spojující prvek a radost z tvorby pro ostatní. Jo? Že tam je radost z toho, že pro ostatní vytvářím něco, co jim přináší radost. A to může být právě i, že já nevím, že někdo provozuje kavárnu a má radost, že tam prostě udělá to perfektní kafe, perfektní prostředí a perfektní atmosféru, je to tam krásný, je tam velký personál, je tam příjemně, je tam výborný kafe a krásně připravený a vlastně je to takové místo radosti a ti, kteří odchází o něco radostnější, než přišli. Jo? A to předávání radosti může být mnoho různých forem, ale věřím, že je pro nás všechny důležité pro to naše naplnění, abychom znali smysl naší práce. A to se týká nejenom podnikatelů, kteří mají tu svou práci ve své režii, ale týká se to i zaměstnanců. Jo, jak se říká, když je někdo, kdo staví, já nevím, chrám, a může k tomu mít dvojí přístup. Jo? Může to být člověk, který prostě dává ten kámen na kámen a vždycky jde do té práce a staví tam ty kameny na sebe a je to pro něj taková těžká dřina. Jo? A pak je tam jiný člověk, úplně stejné pracovní pozici a on tam jde den za dnem a žije tím, že staví chrám, že staví posvátnou stavbu, která bude sloužit spojení s Bohem, že lidé se tam budou moct propojit s Bohem a mít spirituální ukotvení a vidí zkrátka tu velikost té své práce. A přitom z pohledu zvenku ta práce vypadá úplně stejně, ale je to ten náš přístup, náš vlastní přístup, který z toho může udělat něco úplně jiného. A já si vzpomínám, že jsem před lety slyšela nějaký podobný příběh o člověku, který pracoval na veřejných toaletách. A to popsal někdo, kdo právě chodil tady na ty veřejné záchody. A byl tam člověk, který udržoval ty veřejné záchody a vždycky prostě zdravil s obrovským úsměvem. Ty záchody byly perfektně čistý, byly úžasný a
On po každý pozdravil, úplně jako to byla radost na ten záchod jít. A právě tam byl i příběh toho muže, který ty toalety opečovával, a on to měl jako svoje poslání a on věděl, že to je jeho způsob, jak zpříjemnit den každému, kdo do toho prostoru vstoupí. A takže tím chci říct, že ten smysl a tu radost můžeme často vnést i do oblastí, kde bychom to třeba prvoplánově vůbec nemuseli čekat. A ještě další příběh k tomu přidám. Já se poměrně často setkávám s tím, že lidé, kteří se objevují v mém okruhu, někteří z nich se ocitnou v tom prostoru, kde cítí, já chci i v pracovní oblasti dělat něco, co mi dává smysl. Já prostě už jako nechci chodit do práce jenom pro tu výplatní pásku, jenom z té nutnosti, ubíjí mě to. A nebo dokonce zjistí, že pracují v oblasti, se kterou nejsou v rezonanci. Jo? Jedna žena třeba pracovala pro farmaceutickou firmu a v podstatě byla sama víc a víc v rozporu s tím, co v té firmě měla dělat, co měla prezentovat. A bylo to proti jejímu přesvědčení. A čím víc ona se rozvíjela a byla víc kontaktu se sebou, tím větší propast byla mezi ní a tou její prací. A ona žila i v tom kolečku, že si říkala, nemůžu prostě z toho vystoupit, mám zodpovědnost, mám hypotéku, musím podpořit mámu, prostě potřebuju ten plat. Nicméně byla víc a víc nemocná, takže tu práci ani nemohla vykonávat pořádně. Takže ten její příběh byl opravdu o tom, že potřebovala vystoupit a začít pracovat v úplně jiné oblasti, což pak i udělala a začala se věnovat tomu, co ji naplňuje a baví. No, ale pak znám příběhy mnoha lidí, kteří to cítili tak nějak podobně, v tom smyslu, já nevím, pracuji v bance a vlastně mě to tady úplně nebaví a ty lidi kolem mě jsou takový divný. A ten první pocit byl taky, tohle se nedá vydržet, to musím z toho nějak vystoupit, musím to změnit, ale co budu dělat, nevím. A pak ten příběh se odvíjel dál a odvíjel se takovým způsobem, že se nezměnila ta samotná práce, ale že se změnilo něco v té práci, jo? Že ten daný člověk nějak změnil svůj přístup a dneska říká, já najednou mám mnohem lepší pracovní vztahy, máme tam hezkou atmosféru, pracuju víc na pohodu, cítím se víc v lehkosti, takže se nezměnila ta práce, ale změnilo se něco ve vlastním přístupu a spolu s tím se změnily pracovní vztahy, pocit, já nevím, vytížení anebo naopak lehkosti a tak dále. Určitě těch cest pracovního naplnění je celá řada. A nemyslím si, že by pro každého z nás bylo něco, co za každou cenu musíme tvořit, co musíme jako my sami přinášet, ale věřím, že pro každého z nás je připraveno místo pracovního uplatnění, kde se můžeme cítit šťastní, kde můžeme vnímat, že to, co děláme, má smysl a kde se zkrátka cítíme dobře v té práci, v tom, co děláme, i v těch pracovních interakcích například a ve formě práce a tak dále. A když bych na závěr měla říct nějaké doporučení, jak to udělat, jak se k tomu dostat, tak bych řekla, vytrvat té představě toho, co chci žít. A i když to nemá nějaké pevné obrysy, tak v té představě toho, jak se chci cítit. Jo? Například, jak se chci cítit v té pracovní oblasti. A jak se říká, kam jde pozornost, tam jde energie. A ono se to dříve nebo později může začít manifestovat. A když tam naskakují ta limitující přesvědčení, tak tam je důležitá cesta zvědomování. Vždycky znovu a znovu si říct, aha, takový jo, díky mami, ale tohle nepotřebuju, například. Jo? A
i uctít nějakým způsobem, že tohle přesvědčení našim předkům pomáhalo, že to mělo pro ně nějaký smysl. A vidět v tom i to dobré a současně vidět i tu svoji svobodu, že já si můžu zvolit jinou cestu. Tak to je inspirace z mojí zkušenosti, z mého životního příběhu, rodinného příběhu a jak jsem říkala, těch cest je celá řada. Budu i ráda, když třeba pozdílíte ty svoje, ať už je to něco o tom, v jaké situaci teď jste, nebo jakou cestu jste ušli a co vám pomáhalo, co vás inspirovalo a inspiruje. A inspirujme se takhle navzájem. Mějte se krásně, určitě vám přeju, abyste prožívali v radosti i ty své pracovní životy, protože ta aktivita práce je velmi významná v našem životě. To je obrovská část našeho života a určitě je důležité, aby to, co děláme, nám dávalo smysl a aby nás to netáhlo ke dnu. Jo? To je velmi, velmi důležité. A někdy je potřeba změnit tu pracovní oblast, tu samotnou práci, pracovní prostředí a někdy stačí změnit svůj přístup. A na vás je, abyste prozkoumali ty různé možnosti, které máte, nejprve třeba zkusit změnit přístup, když to nepomůže, měnit i pracovní oblast. A moc vám držím palce, aby vám s tím, co vy děláte a jak to děláte, ta oblast, ve které pracujete, aby vám v tom bylo dobře, aby vás to bavilo, aby vám to dělalo radost a aby vám to dávalo smysl. Mějte se moc krásně. Předem se těším a děkuju za vaše komentáře a zkušenosti a budu se těšit zase i na viděnou. Thank you.